Kdybychom vyhlásili anketu o největší plavecký voprus, tak mlžení brejliček by se rozhodně umístilo hodně vysoko. V dnešním díle vám prozradíme pár rad a triků, jak se mlhy v plaveckém výhledu zbavit. No a ukážeme vám, jak na to třeba s profesionální plaveckou kosmetikou, ale otestujeme taky nejznámější babské rady. Když si koupíte u nás plavecké brýle, tak každé z nich mají antifogovou vrstvu, což je vlastně takový protimlživý filtr. Ten ale časem, jak ty brýličky používáte, slábne. Jeho životnost prodloužíte tak, že dovnitř brýliček nebudete sahat prsty, po každém plavání ty brýličky vymyjete čistou vodou a taky je fajn je nechat kvalitně a dobře uschnout. To, kdy se vám začnou brýličky mlžit, záleží na tom, jakou máte pH pleti nebo jak moc se při plavání potíte. Ale bohužel, nepotěšíme vás, protože každé brýle se časem mlžit začnou. Co potom? No, máme tu pár věcí, třeba profesionální antifogový sprej, ukážeme vám, jak ho správně používat a otestujeme, jak funguje, ale jsou to také babské rady. Použít třeba mýdlo na ruce nebo nějaký shower gel, zubní pastu, a nebo si do brýliček plivnout. Jdeme to vyzkoušet. Začneme s antifogovým sprejem. Ten byste měli aplikovat zhruba jednou za týden, protože nevydrží věčně. Nastříkejte vrstvu antifogu na vnitřní stranu očnic, stačí 1-2 střiky na každou z nich. Dovnitř nesahejte rukou ani hadříkem. Nechte brýle uschnout a na závěr je opláchněte pod tekoucí vodou. A teďka jdeme na babské rady. Zubní pasta, mýdlo anebo sliny můžete vyzkoušet, ale počítejte s tím, že těmito prostředky zrušíte možnou antifogovou vrstvu, která tam byla již při výrobě. Zubní pastu, mýdlo anebo sprcháč anebo vlastní sliny vždycky naneste na očnice, nechte chvilku vyschnout a pak opláchněte. No a my jsme na konci našeho testu a já můžu říct, že antifog fungoval spolehlivě. Trošku jsem si říkala, jestli mě nebude třeba štípat v očích, ale za mě OK. Co se týče zubní pasty, tak jsem byla nadšená z toho, jak mi tato metoda pročistila brýle a opravdu ten výhled byl špičkový jako úplně nových brýlí. A mlžení přestalo, ale ne na tak dlouho. Takže za mě zatím antifog na prvním místě, zubní pasta jako možná náhrada, když ho zapomenete, druhé místo a mýdlo, to mi úplně nezafungovalo, stejně jako plivanec, takže tyto metody já osobně doporučit nemůžu, ale kdo ví, vyzkoušejte a dejte nám vědět do komentářů, co fungovalo vám. Někteří plavci na to vyzráli po svém a plavou s brýlemi slunečními, ale shodneme se asi na tom, že podvodní svět stojí za to vidět. Ať vám to plave bez mlhy před očima.